Přátelé, já tady mám krásnou, nádhernou, úžasnou starší kočičku, možná už bábinku, nádhernou, krásnou princezničku, královničku, měděnku srdíčkovou. Měděnka je kočička, která momentálně řešíme anémii, momentálně máme vlastně, nebo momentálně dlouhodobě máme chronicky nemocné ledviny, ale s chutí papáme a ta anémie se nám trošičku zlepšila. Uvidíme. Posílali jsme do diagnostické laboratoře anemický profil, vyšla tam reaktivace toxoplasmózy, to vždycky v oslabení u kočiček, nebo velice často, ne vždycky, to je nesmysl vždycky, ale velice často se nám stává, že se s tím potkáváme. Co se týče ale nádherné, krásné, úžasné měděnky, tak tam víme, že to těličko už je takový schradlý a tak dále a že zkrátka dobře řešíme tam chronicky nemocné ledviny a uvidíme, co přinese čas. Každopádně jsme rádi, že nám baští, je úžasná, krásná, náramná a moc vás všechny zdraví.